Na české transformaci je zvláštní a kouzelné to, že se strašně moc věcí změnilo. Na jedné straně je fajn vidět firmy, které tady byly dlouhá desetiletí a jejich slávu se podařilo udržet nebo obnovit, ale na druhé straně vznikly firmy, které přišly s úplně novým konceptem, novou kompetencí. A mezi to patří určitě i oblast finančního poradenství a mezi nimi jednou z nich je firma Partners, kterou se podařilo vybudovat a slaví desetileté narozeniny. Shodou okolností znám tu dobu a potkal jsem se s jedním ze zakladatelů, když začínala fungovat, takže dlouhodobě sleduji. Takže nezbývá než popřát, aby se dařilo v tom velmi rychle měnícím se finančním světě v dalších letech, aby tyto desetileté narozeniny nebyly poslední, ale první, aby jich ještě pár následovalo.